Zahrajeme si hru, mám zde 3 žetony, modrý, červený a žlutý žeton. Všechny 3 mám v levé ruce, ruku zavřu, vytáhnu červený žeton a dávám se do své pravé kapsy. Otázkou zní, co mám v levé ruce. Pokud byste odpověděli, že zde mám modrý a žlutý žeton, tak správně, zde mám ten červený. Ten k ním přikládám, zavírám ruku, vytahuji tento modrý a žlutý žeton a dávám si je oba dva do své pravé kapsy. Otázkou zní, co mám v levé ruce. Pokud říkáte, že tam mám modrý a žlutý žeton, správně, zde mám ten červený, opět ho k ním přikládám, opět zavírám ruku, vytahuji červený žeton a mám ho ve své pravé ruce. Mám zde levou ruku, pravou ruku, co mám v levé ruce je otázka. Pokud byste odpověděli, že zde mám červený žeton, správně, zde mám samozřejmě ten žlutý a modrý, je to jednoduché. Takže opět zavřu ruku, vytáhnu tento červený žeton a vkládám si ho tentokrát do své pravé kapsy. Otázkou opět zní, co mám ve své levé ruce. Pokud byste odpověděli tento červený žeton, tak správně. A zde mám tento modrý a žlutý žeton. Opět byste si mohli prohlédnout všechny 3 žetony.